občanky na Musku vlastně, tam z toho výlezu z Václaváku vlastně. A chtěli občanky a co? Občanky, že nám seberou nástroje. Jo, to se nám dával. A to jste jim řekli? Že nic neumíme. Pareček jim řekl, tak si je vemte a povíš, jak si hrajte. A co potom, co jste jim řekli? No, že občanky, no, řekli, ukazovali jsme šálek z Mladý fronty vlastně. No mi řekl, že si to tady otisknu nějaký časopis, že to neplatí, že to nezajímá, no.